Takže jak moc bylo těžké se namotivovat po té včerejší prohře na dnešní zápas? Tak vzhledem tomu, že já jsem třeba nechytal osobně, zase můžu říct to, že jsem nechytal 4 týdny, tak pro mě to vůbec těžký nebylo jako se namotivovat, ale jako samozřejmě ta prohra včerejší byla naprosto zbytečná, já si myslím, že i ta dnešní. No. Co rozhodlo, že dnes budeš chytat? Trenéři asi. Ty jsi se vlastně dlouhou dobu neobjevil v brance, bylo těžké dostat se do toho zápasového tempa? A tak jako bylo, nebylo, prostě to tak je, jako samozřejmě žádná příjemná to věc není, když 4 týdny nechytáte a pak tam vyběhnete, no ale tak jako ono jiný, jako prostě takhle to bylo postavené a tak to vyplynulo z té situace, no. Vy vždycky vstřelíte branku a poté dostanete hned vyrovnávací, proč je tak těžké udržet vedení? No, proč je těžké udržet vedení, protože uděláme individuální chyby a ty oni nám potrestají, no, tak to je, neodskočili jsme na 2 góly, kde jsme tam měli asi 3 šance, mohli jsme víc o 2 góly a pak si myslím, že bychom to udrželi. Ta druhá branka, ta byla vlastně sporná tam v té druhé třetině, co ti probíhalo hlavou? No tak kež by to nebyl gól, no, ale ten Divíček říkal, že to gól byl a pak to teda bylo i vidět, že jo, no, trfil to parádně, no. Teď se série vrací do Mladé Boleslavy, jedete tam za stavu 1-3, to je docela kritické, že? No tak to určitě, no, ale jako ta situace je pořád hratelná, ale to je ohraný, prostě co můžeme dělat, no, musíme vyhrát, no, nic se nám nezbývá, jinak je na konec sezóny a je zase po prdeli, no. Ústí dneska mělo velmi málo vyloučených hráčů, to je asi dobré znamení před dalším zápasem v Mladé Boleslavi. Tak my jsme si řekli, že nesmíme být vyloučovaný. Minulý zápas jsme měli asi 9 vyloučených, že to musíme hrát disciplinovaně a nesmíme být vyloučovaný, protože Boleslav hraje dobře přesilovky a každý musí hrát dobře přesilovky a oslabení se hraje špatně. A takže jsme si na to dávali pozor a dneska to, dá se říct, vyšlo. Dneska se do branky postavil Zdeněk Orc. Vnímal jste tuto změnu vy jako hráč? Nevnímal, to já si myslím, že tam je úplně jedno, jestli tam stojí Francík nebo Zinda Orstu, oni jsou oba dva úplně perfektní brankáři a drželi nás celý rok a drželi nás i teď playoff a drželi nás baráži, takže je super. Z tribuny to vypadalo, že si se spoluhráči v lajně velmi rozumíte. Jak je to tedy ve skutečnosti? Tak dneska to bylo taky těžší, no. Já jsem tam dneska měl v lajně trošku, protože máme trošku smůlu, no, ta marotka je docela veliká a už nemáme tu mužstvo, s kterým jsme hráli proti Chomutovu, takže dneska jsem tam měl úplně jiný hráče. Zbyněk Skleníčko hrál minule na beku, teď hrál se mnou na křídle, takže je to těžký, ale prostě snažíme se hrát s tím, co je a máme ještě před sebou další zápas Boleslavy a ten zkusíme ubojovat. Mladá Boleslav byla po 2/3 Ústí vyrovnaným soupeřem, to znamená, že ta špička první ligy asi je na dobré kvalitě nebo na dobré úrovni? Já si myslím, že jsme byli lepší. Můj názor je ten, že jsme byli lepší. Není to jenom můj názor, slyšel jsem to. Myslím, že jsme byli lepší, ale chybí nám ty zkušenosti. My nedokážeme udržet výsledek, když vedeme o 1 gól. Jako to je špatný. Hrajeme zbytečně nervózně a to jsou takové ty maličkosti, které prostě bychom měli zlepšit. No. To je právě to, co Boleslav umí. Hrát pod tlakem a dotáhnout potom třeba jednobrankový vedení, prostě 5 minut to udržet a dotáhnout to do konce. Chybělo vám tedy dneska štěstí, nebo to byly individuální chyby, které vás připravily o vítězství? Nevím, tak i štěstíčko, včera nám chybělo, včera jsme neměli vůbec štěstí, včera měli, no to se k tomu nechci vracet, já si myslím, že potřebujeme štěstí k tomu, potřebujeme spoustu věcí, tam je spousta faktorů, který prostě vedou k tomu, aby se ten zápas dal vyhrát a dneska jsme k tomu měli blízko, no, prostě jsme to neudrželi, ten výsledek. Včera i dneska přišla celkem solidně vyprodaná Zlatopramen Arena, co byste divákům tady vzkázal? No tak co bych jim vzkázal, je to super, diváci nás podporují, fandějí a je to škoda, že jsme jim tady doma nemohli dát aspoň ten jeden dárek a jedno to vítězství ubojovat, ale snažili jsme se, hrajeme prostě každý zápas na 100%. Rádi bychom a doufám, že nás podrží i v Boleslavi.